Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme takovou recenzi, test dvou nových herních mobilů od společnosti Realme. Pokud jste o značce Realme jako já ještě neslyšeli, tak teď o ní uslyšíte, protože to, co mi zaslali, mě dost překvapilo. Realme 7, nabitý dřív, než si vypijete ranní kávu. Káves. Nevím, jak si ho sice udělám, ale díky. Tohle byla minulost, vezměte do ruky budoucnost. A v téhle krabičce máme Realme 7 Pro a starou kazetkou hru. Takže si vyndáme ten mobil, dám si srandu. Tohle si pak dám na záchod, protože kde se nejlíp hrajou podobné hry? Na hajzlu. V krabičce je teda mobil, který už mám vyndaný, a kryt na ten mobil. OK, takže Realme 7 a Realme 7 Pro. A jinak o jeden z těch mobilů si na konci videa zasoutěžíme, takže dávejte pozor. Nebojte, bude to jednoduchý. Musím říct, že designově se mi líbí oba dva ty mobily. Jsou skoro totožný. USB-C konektor mají oba dva a 3,5 jack taky. Mají dva sloty na SIM kartu, plus rovnou vedle nich je slot na SD kartu. Takhle když je držím, tak tenhle ten mi přijde o dost jakoby bytelnější, jo. Prostě je to asi tím materiálem, ale tenhle ten mi přijde to pročko, prostě mi přijde, že má kvalitnější to tělo. Realme 7 Pro se dělá v jedné variaci, a to 8 GB RAM a 128 GB úložiště. A Realme 7 se dělá ve třech variantách, a to začíná na 4 GB RAM s 64 GB úložištěm, co se prodá za přibližně 5000. A ta nejlepší verze z toho má 8 GB RAM a 128 GB RAM úložiště. To je ta verze, kterou tady zrovna já mám na ten test. Pročko má taky 8 GB RAM a 128 GB úložiště, jenom není víc verzí, a ta cena je nějakých 8000. Pokud na něco zapomenu, tak dole v popisku videa máte odkazy na oba dva z těch mobilů. Pročko má AMOLED display 6,4 palců, rozlišení 2400x1080, což mají oba dva mobily to rozlišení, 60 Hz. Základní verze nemá AMOLED display, ale má 90 Hz a rozlišení je stejný, plus má 6,5 palců. Tenhle v sobě má nejnovější procesor Helio G95, tenhle má Qualcomm Snapdragon 720G. Pročko v sobě má 4500 mAh baterku a ten základní v sobě má 5000 mAh baterku. Oba dva vydrží fakt dlouho, a i kdyby ne, pročko má 65W rychlonabíječku, takže se na 100% nabije za nějakých 34 minut přibližně, plus na 40% nabití se dostanete za nějakých 10 minut, jo, prostě ten začátek je rychlejší, to je úplně boží, prostě máte ho instantně nabitý, nemusíte čekat tak dlouho. Mám rád prostě mobily, které mají výdrž a rychle se nabíjejí. A tenhle ten, co stojí 5000, tak ten má 30W nabíječku a nabije se přibližně za hodinu úplně na full. A na 50% se nabije za nějakých 26 minut, jo. Takže tady jako vyhrává ten, že za 10% máte 40 nabito. To nabíjení je u obou super rychlý. Když mi řekli, že přijde mobil za 5000 na test, tak jsem si říkal, tyjo, co tam budu testovat. Moc jsem tomu nevěřil v téhle cenové kategorii, prostě jsem hodně překvapený. Kvalita těch fotek u obou mi přijde úplně v pohodě. Fakt jako pěkná, lepší jak... Je lepší jak na mém mobilu, já to řeknu prostě. Šel bych do toho pročka. Normálně bych do něj šel, akorát si ho zamluvila už přítelkyně. Oba mají 4 foťáky vzadu, jeden vepředu. Hlavní rozdíl je teda v tom, že tenhle ten má 64MP foťák od Sony, ten hlavní, a tenhle ten má 48MP jenom. Přední foťák u pročka má 32MP a světelnost 2,5, a u toho základního má přední foťák 16MP, za to má lepší světelnost 2,1. Ty zbylý tři foťáky u obou mobilů jsou na tom stejně. Je tam makro, širokouhlej a portrétový foťák. Porovnáme ty foťáky rovnou. Dáme si sem svýho modela. Už ať to vyjde ten Cyberpunk, prosím. Spadlo to jako moje naděje, že to vyjde tenhle rok. Ten Sony foťák prostě vyhrává. Zdravím Sony. Ten zadní foťák hlavní teda prostě fotí tady hezky, a plus mi přijde, že na tom základním nedává moc to protisvětlo. Já tady mám softboxy 2 a je to tady dost znát to světlo, a tady na tom vůbec jako. No nazdar, ty jsi tady dlouho nebyl, viď? Nazdar, nazdar. Pán nám teď vstal, on totiž spal jenom asi 15 hodin dneska, tak je unavený. Tady to je asi na
osobní preferenci u toho portrétu. Tady je víc kontrastnější, tady je víc barevnější. Tady to je možná příjemnější, toho levnějšího je možná příjemnější takhle na portrétu. S tím, že teda fotím figurku, jo. Nazdár. Upřímně v tomhle nastavení těch 64 versus 48 mi přijde hezčí těch 48 normálně. Tady máme u toho pročka trošku víc na výběr, koukám film, Google Lens, časosběr, scanner textů, ultramakro, zpomalený záběr, expert, panoráma. 240 snímků, zpomalený záběr funguje prostě jak má, jsem rád, protože u těch mobilů, co jsem testoval předtím, i ten, co používám, nefunguje prostě. To je to nějak uměle dokreslovaný a není to moc pěkný zpomalený záběr. I přes tu nižší světelnost, čau, i přes tu nižší světelnost to má hezkou kvalitu. Ok, video, natáčení videa, oba mobily mají 4K, Full HDčko a 720p a 60 nebo 30 fps nastavení, dobrá. 4K jenom na 30 snímků teda, u obou. Super věc, co vidím, že u obou foťáků je stabilizace obrazu při natáčení. S tím, obou mobilu, s tím, že se vám teda trošku zoomne obraz ještě, jo. To, na ty selfiečka vyhrává ta levnější verze, ta základní za 5000 prostě. Prostě je to ostřejší, má to víc detailů v sobě. Čekal jsem, že pročko bude fakt jakoby ve všem mít navrch. Ne. Ještě jsem si teď teda trošku pohrál s těma foťákama. S přítelkyní jsme zkoušeli makro. Zkoušeli jsme kuprý vyfotit oko. Jsem z toho hrozně překvapený. Jeden je v něčem lepší, druhý je v něčem lepší. Pročko má lepší noční režim, vodost jednoznačně lepší režim. Funguje to, není to jenom noční režim, trošku to něco vylepšíme, ne. Fakt pěkný. Tomu pomáhá umělá inteligence. Spousta i tomu vyvažování, i tomu stabilizaci pomáhá jakoby umělá inteligence. Není to stabilizace čočky, je to prostě stabilizace dopočítaná, jo. Ten za 5000 mobil fotí líp jak můj, co je třeba za 12. Jinak u toho videa u obou mobilů jde natáčet ve všech režimech, tady v tom nejde ve 4K ten širokáč. Pokud vás zajímají ty další funkce, to co umí ty foťáky a ty mobily, tak se podívejte do popisku, máte tam odkaz na oba dva. Jako fakt jsem překvapený, úplně z toho mám radost. Když přijdem těm hrám, zvládne to hry, zkoušel jsem na tom CODčka, na obou jsem zkoušel CODčka prostě online. To běželo v pohodě na obou. U toho pročka je víc na ten herní výkon, jo. Aplikace i ty hry se načítají rychlejš, běžejí líp. Tady je to tak akorát, není to vyloženě úplně mega herní podle mě. Na ty náročnější apky jako Arc, tady už na ty vyšší problémy. Na to Ultra, když jsem to nastavil tady, tak už jsem trošku cítil nižší snímky. Ne, že by to bylo nehratelný, to vůbec, ani na jednom, ale byl vidět ten rozdíl prostě toho výkonu tady v těch dvou mobilech. Pak jsem zkoušel PUBG, to bylo v pohodě. Prostě ty mobilní hry, co budete normálně hrát, zvládne to. Tenhle ten je na tom ale líp, prostě na ty hry. Za tuhle cenu je to úplně super mobil za mě. Oba dva jsou úplně skvělý. Nejistě teda překvapuje, co dokázal Realme narvat do mobilu za 5 litrů. Samozřejmě, Crysis vám to nerozeběhne. I když jsem koukal teda, jestli by šel do toho mobilu dát Crysis, protože jsem chtěl udělat takový videjko, jestli mobily dneska rozjedou Crysis. Ne. Dá se tam dát emulátor PC, dá se tam dát ten Crysis. Snímky u Crysisu na mobilu vycházely na jeden, na 2 až 3 za minutu, co jsem koukal, takže jsem to vůbec netestoval. Ale na druhou stranu jsou tu možnosti, jak na mobilu hrát, že jo, počítačové hry. Zkoušel jsem tady GeForce Now. Pro ty z vás, co nevědí, co to je, tak je to apka od Nvidia, kterou se sice jí musíte platit asi 150 Kč měsíčně. A v té apce máte prostě několik her, je jich tam hodně. Ne všechny jsou jakoby podporovaný, ale tam spoustu her. A pokud vy tu hru vlastníte, tak si pomocí těch apky můžete streamovat do mobilu z nějakého jejich prostě počítače. Pokud máte rychle internet, já mám nějakých 300 na 100, tak to nemá žádný delay skoro. Normálně si můžete pařit. Asi bych tam nehrál jako multiákovky, ale single na ovladači, na mobilu. Hrál jsem na mobilu Kingdom Come prostě. Na tomhle mobilu jsem hrál Kingdom Come. To je tak mimo, že na tom mobilu si dneska fakt můžete zahrát cokoliv. Plus samozřejmě nejde jenom na mobily, můžete i na slabším kompu. Tohle je fakt super věc za mě. Je to taková, podle mě tohle to v budoucnosti bude dost rozjetý. Něco jako Netflix prostě na hry.
abych to shrnul, hrozně mě ty mobily překvapily, protože jsem nečekal, že na tom budou takhle dobře za tuhle tu cenu prostě. Hlavně tenhle za pětku. Fakt z toho mám radost. Fakt jsem rád, že jsem si to mohl vyzkoušet a natočit na to video. Plus vlastně my si ještě o jeden z nich zasoutěžíme. Zasoutěžíme si o tu základní verzi, o ten Realme 7 za 5000. Pokud chcete soutěžit, tak běžte na můj Instagram, kde teď běží ta soutěž. Jednoduchý pravidla, prostě dáte tam sledování, napíšete koment a já pak vylosu v průběhu třeba týdne nebo dvou týdnů někoho, kdo dostane na Vánoce po stromeček. Za mě superový mobil. Mám z toho dobrý pocit, prostě jsem fakt jako je to vidět. Protože vím, že vám tady mluvím o něčem, co mě se fakt líbí osobně. A takže děkuji jim za zaslání těchto dvou mobilů, říkám, já si ho nechám. Pokud mi ho nezabere přítelkyně, tak já na něj přecházím. To je pro dnešek všechno, lidičky. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam lajčík a my se uvidíme u dalšího videa. Plus samozřejmě zčekněte ty produkty, protože je to dobrý phone prostě, co vám na to mám říct? Čau.